Angel přijal na dovolenou, Angela, tu jsem cvičil asi 3-6 lety bojáka, ona jezdívá vždycky v létě na dovolenou, tak jsem uvázal psy, aby se s ním seznamovali. Pro Richarda je to úplná novinka vlastně. Ten ho viděl akorát přes mříže koca, jak tady chvíli běhala s pánečkem. Ale pak jsem šel ještě něco vyřizovat, tak jsem ho zavřel. No a teďka to je, ale myslím, že si budou ohromně rozumět, no. Zatím košík a pak se uvidí, no. No. No a ráno půjde za ostatníma, za Pirouškem, za Bumem, za Tibou. A těm je to jedno.